kořápky ořechu. Dámy a pánové, Richard je tu, to znamená, začínáme Richardovu party. Tohle mám ponětí. Už je se pěťa večerkou. Nazdar, ahoj! Nazdar! Nazdar! Ahoj! Posaď se! Cože? Posaď se! Já nemůžu! Jak to, že ne? No, nejde to! Jako nemá, ty nemáš prdílku, jo? Mám! Pak se na ní sedí! Dobře! Až potom! Nazdar! Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji za pozvání. Není zač. Na tak krásné místo. No, tak. Tak kroužím kolem, že ano, nemohl jsem to najít. No a jsem tady. Tak děkuji vám. Mám tady být déle, nebo mám... Už tady díl, jak budeš dlouhochtí. Jste si jistý? Jsem si jistý, posaď se. No, je to na vás. Dobře tedy. Se užijeme ještě, v klidu. Dobře tedy. Usadím se. Co počasí, dobrý, ne? Já jsem velmi spokojen. Ano. Děkuji vám. No, není zač. Jistě, že. Jej. A co ty už můžeš sedět? Jo. Nazdár. Jebu. Ahoj. Pojď sem. Tak jsme komplet. Ahoj. Ahoj. Já jsem Luboš. Čau, Luboši. Ahoj. Já vidět se známe. A to vím. Teď? Ze školy. No přece, jsme se použili vejt spolu. Použili jsme se? Žili jsme toho hodně spolu. Použi... Že jsme z toho hodně použili spolu. To toho těma na tebe vzpomínám do dneška. Taky. Já tě mám, jestli mi na školní fotce, ne? Je to jo, jako máš přesně. Jako, no. Jseš takhle vzadu tam. Jo, vzadu vevnitř. Vzadu vevnitř. No. Ty jsi na té fotce vzadu vevnitř. No. Takže nejsi vidět. No, nejsem. Já na té fotce jako nejsem. Ale měl jsem tě faktovce školní. Měl jsi mě faktovce, no jasně, taky jsi mě měl faktovce. Taky jsem měl jako v ruce. V ruce? Jo, a jednou jsem tě už tknul. Ty jsi mě už tknul? Mm-hmm. No, vlastně jo. Ty máš zuby teda? No, jsi jako strašný, jako. Jsi jako strašný zuby, že ty jako šmejkl, švinu a jsi metlej. Aha. Jo. Jo, to nevím. A ty jsi takhle spokojený, ty jsi to hledal tady, jo? Já jsem to hledal, tak jako kroužil jsem kolem, že? A ty lítáš teda? A jsem tu spokojen, že ano. A ty lítáš? Tak lítám, samozřejmě, lítám, takový jako větroplak, že? A mám takový dojem, že se nám blízká na lepší časy. Je to pořádku všechno. A ty chodíš i po zemi? No tak jako spíš jsem jako nahoře, ale jakoby jsem cítit všude, že? I na zemi, nebojte. Že ty jsi nějaký smrad ze vzduchu, vole, který cítím já na zemi. To ne. Dobrý. A ty jak jsi nemohl sednout na prdelu, vole? No. Poslouchej, ty jsi nějaký nemocnej, nebo co? Já jsem se byl podívat, kde umřel můj brácha. Jo? No. Kde to bylo? Tam. Tak to je informace, co má cenu zlata, ty vole. No, my jsme skvěle vymřeli, jako, tak jako úplně celá rodina, protože nás Číňani vyřadili, jako úplně. Číňani vás vyřadili? Jo. No, ale slávy držej, vole. No, to nevím, jako slávy nejsou žádný oči zalatkavý. To je jasný. Ale když přišli jako Číňani, jo, ve druhý přijde, přišli Číňani a my šmitec prostě, ty vole. Jo, pak jsem ještě zkusil toho jedný fix se urlat hlavu, jo. Jak jsem jí chytil za hlavu, ty jedna šty, jako zelená, tak jsem jí kedjubnul, jo. Co já jsem jako, ono se o mě říká, že jsem jako, ale já nejsem, já jsem ve skutečnosti jako úplně něco jiného. Ty se pereš s fixama. Jo. Co se, vole, pere s fixama? Na diskotéce třeba, jako. Ty máte diskotéku, ty si vemeš fixy, aby si zval nějakou hulku, tak se pereš s fixama. Který jsem může závátko žádný, víš? Ríšo, rychle! Nebo spíš jo! No já už asi půjdu. Ríšo, rychle! Co rychle, vole? Rychle! Tohle jsem slyšel 18 let doma, vole.
dobře, tak já tady nemusím být taky. A ty chceš něco rychlýho? No, aby souhlo. No takhle, to si přeju taky, věř mi, vole. A bude amen. Co? Bude amen. Takhle, bude no. No, pak zbyde mrkev. Ty máte kev by do sebe vrazil, ty vole. Ty bys do sebe vrazil mrkev? Jo. Do tebe se dá něco vrazit? Jo. Mrkev. Mrkev. A dá se do tebe vrazit prst? Dá, já jsem ty jenom do tebe. A taky umím opilovat gelový nechty. Já mám takovou zajímavou příhodu. Ježiš ty vole, tak to by chybělo ty vole. Takový jako cirka 100 let plus minus, že? A šel po ulici jeden pán a měl mě na hlavě. Já to vím, já vím. Měl mě na hlavě a já... Cylinder! No, ne, no, úplně to tak není. A já ho vidím a ty jeden nezdvořáku a srazil jsem ho z hlavy. To bylo. Říkám, ty mě na hlavě nosit nebudeš. Přesně. Ty jsi kulich? Tak jsem se srazil z hlavy, představte to. Já jsem se srazil z hlavy. Já se kulichů strašně bojím, třeba v létě. To neřeš. Ty se bojíš kulichů v létě. No, a to nesouvisí s tím, co hraju. To já můžu říct. To souvisí s tím, co řek. Já v létě kulichy ovlivňuji, to jo, to ano. Který kreten by v létě nosil kulicha, ty vole? To je to léto. Cože? No. To je ta náhoda právě, to je ta náhoda. Nedoporučuji mít otevřené okno. Ty tam vítneš oknem. No já ne, ale... Já taky ne. Kolega. Co? Já taky ne. Dobře, je někdo, kdo mi může, kdo by tu vlítnout oknem? Jestli bydlíš u školy, není problém. Cože jestli? Jestli bydlíš u školy, může se to stát. Mýho tátu okradli, Navrátilovi, protože neměli čím topit. A jinak... Jsi v lese? Taky. Aha. Krmelec? Ne. Ne. Čím se topí, vole? Dřevem, vole? No, nebo uhlím. No. A kde jako roste uhlí, vole? No, můj táta ho měl. Tvůj táta měl uhlí. No. Ta svině měla v sobě taky uhlí. Která svině? Jak se míchyt za držku. Nějaká, jo, či to byla nějaká nolka. Vy jsi se poprál s nějakou koksovou vílou? Ne, s norkou. S norkou? Jo. Nebo to byl možná nol, teď nevím. Nol, i nol, i nol, i nol. Uhlí. Měl sobě uhlí jako kupě střetka, ne? A vezli ho do mě, toho noha, nora. Jako i koha, jo, toho taky. Já ti nerozumím, jaký jo, i koha, ty vole! Že do mě vjazili koha, i nora. Koháka! Ne, koha, i nora, oba. Koha, Igora! Koha, ne, Igor! Koha, kohinol, ne? Kohinol je diamant! Tak to jsem nezla, to jsem si vylámal zub. Co takhle? Máme nám ony šampion! Já se omlouvám, já se toho... Proud je pryč prostě, no. A to tak nikdy stane. Beru to na sebe. Ty zase děláš boušku tady, ty posílej posílaný vždycky. Já jdu. Ty ne. OK, já to řeknu. Ty jsi bouřka. A pozor, tehle mám ještě dotaz. Klasicky, když nevím, kudy kam. Když tě pochčiju, skoro duješ. To ne, ale poznat to bude. Poznat to bude. Nabarvím tě.
Čeně, vole! Dámy a pánové, vláme se, mějte se krásně. Díky, bože. Vy, mějte všechno. Krásně, děkujeme, že jste...